Zdá se, že Jakub má v životě všechno. Fajn rodiče. Musíš používat gumu. Gumovat, kamaráde, gumovat. Věrné kamarády. No víš, chci dneska lidi překvapit. Máme spolu půlroční výročí, takže... Půlroční výročí, tak jako půlku dortu, ne? Životní lásku. V noci jsem něco prožila a teď se začínám bát. No, tak to asi byla velká katastrofa. Jenom ty prachy mu chybějí. Dluhy, exekuce, vymáči. Ty dlužíš každému, na koho se podíváš. Takže vsadí vše na jednu kartu a udělá krok za hranu zákona. Není to zvláštní, my tady máme jiné výpovědi. Jak to končíš? Já už prostě nemůžu, pane, já už jsem úplně psychicky v prděli. Až jednoho dne potká svého anděla strážného. Takže od teďka už jenom dobrý skutky. A ty jsi můj právník? Nebo psycholog? A vy nic podepsat nechcete? Já lituju, nemám zájem. Já nesnáším, když mi někdo skáče do řeči. Mafiána, který chce spasit Jakubovu duši. Tohle jsou moje pravidla. Vždycky lepší být lovec.